Sever proti jihu. Věřím, že tato vláda nemůže přetrvat, pokud bude napůl otrocká a napůl svobodná. Občanská válka, která rozdělila Ameriku. Lincoln ještě ani nestihnul nastoupit do funkce, když oddělené státy sepsaly svou ústavu a začaly obsazovat federální pevnosti na svých územích. 4 roky válečného běsnění navždy změnily celou zemi. Hlavní město Konfederace se přesunulo do Richmondu a tak stála vládní sídla Konfederace a Unie méně než 200 kilometrů od sebe. Poslední občanská válka v USA. Ve čtvrtek ve 20 hodin na CS History.